Čau. Čau. Není to tady divadlo? Nevím. Ahoj. Ne, to není divadlo. Dvou tak nebo čtyřták? To zní dobře. Na čem? Dvou tak nebo čtyřták? Čtyřták. Tak asi furt dáváš plný, ne? Tak to ukáž na tom. Taky stopačky. Fajn. To jsou asi z Ali. Ne Ali, ne Ali. Ale jsou parádní, drží perfektně. Právě. A široké. To ukážte. To jsou širý? Jak to? Milan, ukáž jim to na tom bavoru. Já se jdu zakopat metr pod zem. Tak šup, ať to vidíme. Já nevím, Marek, je ti už to jel. A teď se na to díváme tak. A teď já to zrovna nevyjedu, kurva, já to vím úplně. A vsadím se. Máme se dívat nebo ne teda? A on je zvyklý na svůj dvou tam právě. Jo, jo. Já myslím, že si to jede ještě jako tak úplně na pasáka. Nevězíte odsud, až tam to spotká? No, tady. Táhnout zadek a jedeš, jo? Koleno, zadek. Je, a vy máte špunty, kurva, na tom jsou slajky už. Marek, to jsou špunty. Kurva. To je co, nějaké 5 kilo? 4 kilo? To co ty máš? Ale krásně nebo je to? Motrý. Zrovna štisku, ne? Dvojku. Jsem tak lápně, kurva. Co to? Jsem lápně. To ani tank tolik nežere, že? To je jak zadimovaný, kurva, tank. Šetří to, bo zbytečně to žere olej. Kousek pozadním jsem tam jel. Aha. Bylo vidět? Bylo.
Jo nebo ne? Já nevím, já jsem si nevšiml. Před vrchem nebo někde snad. Před vrchem, no? Nemá rychlost. Ale jede ve stoje, tomu pomohlo. Si myslím. To byl hodně pomalu. A máš punty zase. Ale jel ve stoje a máš punty jak chci, jo? Zvláštní, že tak pomalu jel a dal to, ty vole. Sice už jsem to na tom prvním hrbu viděl, že ne? Jo, jo. Tomu to rychle. Má na tom velký odpíč, že celkem? Na tom motorce. 4 pade. Co, jedeme? Balíme? Nevím. Oj, to kurma, ale ne. Tak přesně řekl to, ne. Ale já vedle to. Čau. Čau. To je tiché jak cip. A nemusí mít do toho ani takovou rychlost, jak tam má tolik výkonu. Co? Jo, ale že nemusí mít takovou rychlost, že on má dost výkonu na to. Jo, jo.
Ona teď, ale ona už teď je skosena jinak, že ta? Jak to bylo? Už se bylo sto razy, tak už se trošku udeptá. Ano. To je drobně, no, je to taky doleva. No. Kopce.